hezky místo uší měla. Ve slunečním voze se uculovala. Smála se a pingpongový pálky. Místo uší měla, ne, ve spacáku, ne. A na cestě do Atlantidy, la, otazníků a záhad a touhy a vášně a strachu. Krásná holka na Prahu, záhadního života, jenže, na kytaru takhle ráno si nebrnkala, la, svojí malou holku, divokou, neobnovovala, jako všichni, egoisti, je, přemýšlela, o čem to je, kam to povede, co z toho bude, i když zase, jak vyšla ven a větry teplý pode mnou jí přejeli, jak slaný vůně moře do nosu jí vlítly, a mraky a slunce jí pohladily, tak už zase byla divoká, krásná, silná, jo, znovu zrozená. A podobně, jo. I bard na loži, poutník, válečník, cestovatel. Večer někdy kouká do internetu, jako teda já, jo, a hledá tam tajemství, sleduje politiku, spiklení je tam někde temný síl. On, ale ráno, jo. Když slunce mu zaťuká na okýnko. Tak je mu to jasný, jo. Tak mě přerušili, jo. Právě protože jsem tam měl plný žvánění o politice. Měl jsem to plný žvánění o průšvizích pod vodech. Jo, nechom dokončit píseň o víle s plasatýma ušima, kdy ležela ve slunečním voce v ostrovech jižních zářila. Pingpongový pálky pod ušima měla, ve spacáku se uculovala, smála se a vyšla ven a cvičila, běhala a skákala, nabírala doušky života plný. Všechny vzpomínky, záhady
a otázky jí zmizely. Di-di-di-di-di. Jenom žila, moře naslouchala. Jo, stejně jako malá holka, když v českým ráji se procházela na stromy, na potůčky koukala. A plná toho byla, jo, ještě neměla problémy. Tak kluci a holky, to je to staré tajemství, které okopávají a diskutují mudrcové již tisíce let, jo. Když jsme malí, kluci a holky, tak jsme jakoby v podstatě šťastní, protože nemáme v kebuli ty velký problémy, které přicházejí potom, když jako my starší máme to naše ego, tu osobnost jako různě už pokřivenou a pokroucenou díky těm institucím, jo, školám, rodinám a různým spolkům a politikům a historickým událostem, který procházíme, který z velké většiny samozřejmě téměř výlučně určují starší lidi. Jo. Starší lidi mají spoustu problémů. A bolí je všude možně tělo, protože už je starší. Jo. Často je rozbitý, často už mají nemoci, často už se zašmodrchali do svých různých osobních problémů a finančních problémů a a proto všechno, co tak nějak jako rozdělaj a nedokončej a načnou a všechno je takový jakoby spíš problém. Jo. A nakonec si vytvářet do nekonečna problémy a řešej je v těch různých svých povoláních i v těch svých stazích a úplně teda přestanou se radovat z těch jednoduchých tónů z barev vůní kroků v lese, skoků na písku, lalala, ze závanu větru na ramenou a pabadere, ze slunce v očích zvůně mechu nebo moře, ta z pohybu. Z toho, že můžou šimrat koníky za uchem, kočky vzít na klín. A tedy, rostlinky, že můžou sázet. Přivozovat rajčata nahoru, okopávat mrkve, celery, saláty, sklíze. Ráno si ležet na loži, malovat si ty dny. Včerejší, když jsem jel na kole, a lehnul jsem si u potoka. I když byl konec února teprve, jo, tak už teplý slunce hladilo mne. Kutuček mi klokotal za uchem. Tak čím to je, kluci a holky, že tohle všechno jako ty dospělí ztratěj? Duše, jo, naše duše.
lipa a naše tělo odřený jsou, obouchaný, jak se snažíme v těch různých institucích a v těch rodinách a ve vztazích se prosadit a získat tedy co? Moc a peníze. Někdy jsme plní závisti, ještě to, že to nemáme. Konzumujeme a spoustu blbostí sledujeme v médiích. Jo. A k tomu nám ještě dost často blízký okolí připravuje problémy, který nás trápí. Takže ve filozofii, v náboženství, to je to všechno, se diskutuje už strašný tisíce roků a různý vysvětlení se tomu dává, jakože třeba byli jsme vyhnáni z ráje, jo. V tom křesťanském modelu světa, jo, že to dětství jako byl takový ten ráj, jo. A teď se z toho dělá veliký, složitý příběh, jo, o stvoření světa, o Adamovi a Evě, o vyhnání z toho ráje, protože neposlouchali. V podstatě je tam něco jakoby symbolicky pravdivý, že když snědli ty jablka, jo, ze stromu poznání, tak už potřebovali potom jenom pár tisíc roků, aby si udělali z toho poznání vědu a internet a atomový zbraně, jo, a různý, jo, složitý přístroje, který jim vzali jakoby tu radost z toho přirozeného procházení se v zahradě, jo, a z jednoduššího pracování na farmách. Ale místo toho, aby to takhle jednoduše vysvětlili a řekli, tak co? Tam vrátíme a budeme to dělat každý den. Budeme se radovat z těch jednoduchých prožitků, jo, vůně té země, když se otevírá na jaře. Jak tančejí mušky ve sloupu zlatého světla. Jak se pupence kaštanů už v únoru nalejvaj tak trochu. Kočky sedějí na zápraží. Kozičky baštějí seno a tada, a tada, a tada. A můžeme tam třeba něco opravovat, natírat si starý člun, nebo tak, jo. Můžeme jít do lesa a tam si. Zacvičit, natáhnout ruce do těch krásných nahatých kmenů, jak se jmenují, buků, jo, se jsou vztyčený nahoru v únoru. Mají ty čistý větve, žádný listí na tom není a jsou jakoby chrámový sloupy, jo, do toho modrýho nebe natažený. A je cítit v nich, kolem nich, jo, ten prostor, kam potom všude rozprostřou tu listovou korunu později. Takže ji můžeme zahrát na kytáru nebo na flétnu. Stojíme tam na břehu potůčku a kroužíme kolenama, ramenama, loktama. Pěkně si prodejcháme tělo a radujeme se z toho, že jsme
tady, jo, a že máme toho plnou duši. Tohleto myšlení, tohleto vysvětlování složitých problémů, tohleto matematika, geometrie, různý systémy, vysvětlování všeho, jo, politika, etika, estetika, to, nauka o tom, co je krásné, nauka o tom, co je správné, ne? Nauka o tom, co je pravdivé, ontologie a tak dále. Všechny ty disciplíny jsou nebezpečný, jo? Pokud jo, je provozujeme dopředu, jako ne až po tom, co jsme všechno možný prožili a přemýšlíme o tom, co jsme prožili, jo, a to máme skutečně evidentně tedy nespochybnitelně v našich vzpomínkách, naší duši, jo. Protože toto přemýšlení jako dopředu o tom, nebo jako pod tlakem ve školách a v různých spolcích, které nám chtějí vysvětlit život, aby jsme se jako zařídili, jo. Aby jsme měli ten správný model, jo. Kudy máme jít, tak to nám veme tu otevřenost duše, jo, a radost těla z okamžiku přítomného a překvapení. Protože život se dá nikdy zaškatulkovat. Jo, je vám to jasný, jo, teda. Tak proto jsem začal s tou vílou, jo, na kterou si pamatuju, která byla fantastická, protože byla plná života. A jela na tu velkou cestu se mnou a chtěla to všechno, ale i mít vysvětlení. Teď si musím tady položit Leona pod pravou ruku, protože to hraju na tu kytáru ráno, jednak na pravou, jednak na levou, jo. Takže Archandělka Michalka je vlastně jedna z těch mnoha tisíců a statisíců dívek, jo, který chtějí dopředu vědět, jo, o čem to je. Proč to dělá? Proč to mají dělat a proč to dělám já, třeba když je doprovázím na cestu. Chtějí se zajistit, to je vlastně podstata ega, jo. A čím vzniká tohleto často bohužel, a bohyním, že jak říkám já, tím, že to dítě v dětském věku, teda samozřejmě člověk, že je nějak zraněný, jo, nežije jako v radostné pohodě, kde by mu ty rodiče a ty dospělí ukázali, že jsou sami plní radosti a štěstí z tvůrčího naplnění v okamžiku, jo, a nepřemýšlej tolik. Tak by si to všechno vysvětlili, jo? Protože pokud přemýšlíme o tom, jak je to třeba s tím stromem, když ho zasadíme, nebo jak nám vynese, kolik nám vynese plodů, jo? Nebo jak bychom, když se díváme na ten potůček, kde tam vystřelujou takhle podél břehu pstruzy, jo? Když se chceme přemýšlet, jak je to všechno zařízený, jak to funguje a tak nějak víceméně to všechno je orientovaný na toto využít, jo, potom přehradit to, udělat tam nějaký průtok, nasadit jich tam víc těch vstruhů a potom je chytat, lovit a zmrazit, zabít, prodat, jo. V každém přemýšlení o tom, jak něco je udělaný, jo, do detailu, proč to tak funguje, to už je nebezpečí, že to chceme ovládnout, chceme to využít. Prosím, není to
není to špatný, když jako s láskou, dejme tomu třeba hřebelcujeme našeho koníka, jo. A zjistíme, že nějak kulhá, bolí ho nožička. No, on má velký nohy, že jo, kopita a tak dále, něco ho tam bolí na kotníku, na šlaše. Tak se podíváme do atlasu, jak to tam je a zjistíme, že má třeba nataženou nějakou tu šlachu a pomůžeme mu, aby se mu líp chodilo, jo. Nebo když si zasadíme rajčata, přijdeme tam jednou den ráno a oni jsou pošťouchaný, poklofaný, rozbitý, protože spadly kroupy nebo nějaký ptáci na ně, tak o tom přemýšlíme, jak je můžeme zachránit, uchránit a postavíme jim skleník, že jo? Tak to jsou dobrý věci, že jo? Ale vždycky bychom měli mít nějaký konkrétní jakoby cíl, že chceme život, jo, buď náš vlastní, nebo okolních organismů, zvířat, rostlin, nebo i krajiny, jo, vylepšit. Jo. To znamená, z nějakého takového zauzlování, z nějakého zranění, z nějakého zacpání té energie, která tam má proudit, životní harmonie. Tak to je OK, jo? To vždycky se vracíme jako k té harmonii zpátky, k tomu proudění života, ale když studujeme přírodu, organismy, cokoliv, dopředu, jako analyzujeme to jako takzvanou čistou vědou, jako učíme se to jako předmět, máme to před sebou rozvrtaný na školní tabuli a v učebnicích a potom na univerzitách a v laboratořích, jo. Tak to vždycky musíme rozsekat, jo, dalo by si to rozsekat, zmenšit to na nejmenší jako částečky, jak se říká, v té evropské tradici analytického myšlení, aby jsme ty malé části toho pochopili, pak se složíme, jenže zapomínáme, že aby jsme to mohli rozložit, musíme to vytrhnout z živoucího kontextu a pokud se týče organismu zvířat, rostlin musíme to v podstatě zabít, že jo. Prozkoumat v laboratoři, rozpitvat, vylisovat, dát to pod mikroskop a tedy, jo. A to už není život v tom, jo. Že to pouze mrtvá hmota. A tak je to se všem. Když sociologové, psychologové, filozofové, všichni humanitní vědci studují jakoby předmět společnost člověka nebo jeho duši, tak si to v těch pojmech, ty pojmy už to, že už v tom přemýšlej, už jsou vlastně analytický nástroje, pomocí kterých vytrhnou z toho živoucího proudu harmonického nějaký části toho, jo. A všecko se to samozřejmě děje za účelem, má nějaký cíl, buď dělat zkoušky, že jo, a držou to. V podstatě jim vůbec nezáleží na tom, jak to skutečně je jako prožitok, jo. Jak se to prožívá, tyhle ty společenský nebo humanitní pochody ve společnosti nebo v jedinci, jo. Prostě říká se, teď já musím to nadřít, musím dát tu zkoušku, musím mít ten papír na to, jo. A pak, až tam budu to skutečně konkrétně dělat, no boršen, tak se možná tím budu opravdu zabývat, jo. Ale teď musím dát ty zkoušky, no to už je špatně. Takovýhle lidi nikdy potom často vůbec se nedostanou z toho stresu dalších zkoušek a dalších osobních jakoby překážek, které musí překonat. A najednou potom třeba jdou jako psychologové nebo sociologové do práce, do nějaké instituce
A vidí tam konkrétní babičku nebo konkrétního člověka, má jméno, že jo, Vomáčková Marie, narozená tam a tam. A najednou jim to přijde celý jako nějaký prdlý, složitý, nepochopitelný, mají to přece nalinkovaný, taky prdnou nějakou diagnózu a jsou s tím velmi rychle hotoví a začnou vlastně opomíjet celý ten život. Stejně tak politici, jo. Politici pořád mluví o tom, že to dělají pro lid, jo. To jsou politiku, ne? Chtějí zlepšovat lidem podmínky a tak dále, jo, životní. Jenže ten lid pro ně existuje pouze jenom jako pojem, jako abstrakce. Nějaká velmi vzdálená masa individuí, který oni musí nějak jako manažerovat, jo, aby zůstali u moci, jo. A pozor na to, aby jsem ani, a tak já, jo, který tohleto všechno prokouk, abych se nedostal do takového analytického, kritického stavu, kdybych tu společnost, vědu a filozofii zkritizoval, jo, a nakonec bych teda byl sám z toho unavený a naštvaný. Protože v tomhletom dětským, čistým, protahování duše a těla, jo. Buď ve sportu, nebo v melodii, nebo na procházce, nebo při práci, na farmách a v dílnách, rukodělné, bez přístrojů, jo. Jenom z nástroji, jako lopata a vidle a pila, kladivo, jo. Jsme blízko těch předmětů, který zpracováváme, když sázíme, že jo, saláty, tak máme tu zahradnickou lopatičku, jo. A stále ještě můžeme cítit jako tu celistvost té rostlinky, jo. Nesázíme to tam nějakým strojem, jo. A individuálně, kdyby jsme byli jako zasvěcenci života, jo, tak můžeme každou tu sazeničku oslovit, jo. Zvednout jí k slunci, vyhloubit tu jamku, položit jí tam jako děťátko země a přitlačit s láskou tu půdu, jo, kolem tombongo johama. Cítit tu mocnou sílu všech těch rostoucích energií kolem. A bylo v dobách minulých a jsou i dnes zcela jaksi normální lidé, kteří mají svoje zahrádky a někdy tam tohleto prožijou, jo, takovou tu bezprostřední, hlubokou radost toho, že jsou přitom, jo, když dělají tu svoji práci na zahradě anebo v dílně. Když si šijou šaty třeba. La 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 la. A to jsou ty chvíle, kdy jim spadne a rozpadne se to egoistický, logizující, analytický, mentální panoráma, jo, z pojmů, který vytváří neustále takovou jakoby
takový pozadí plný starostí, nejistoty, protože pojmy, jakožto to musíte opravdu pochopit, jo. Myšlenky jsou v pojmech a to jsou fakticky takový tiše vyslovený slova, jo. Ve vaší hlavě, v mozku, jo, v takové části toho mozku, v tom předním laloku mozku. Ty nikdy nemůžou postihnout skutečnost života, jo. Jsou úplně jiné podstaty, jsou udělané úplně z něčeho jiného, než je život sám, jo. Než jsou ty rostlinky, zvířata i než je jejich vlastní tělo, jo. Problém medicíny, jo. Život nikdy není v knihách o životě, jo. Tam jsou jenom popisy nějakých symptomů, když ten život už jako ztratil svoji původní čistotu, sílu a harmonii, no tak se to tělo projevuje všelijakýma chybama, jo. Bolestma a tak dále. Nedostatečnou funkcí nějakých orgánů a to oni zachytěj, vyfotěj a dají to do laboratoří, jo, vybou si vzorky, jo, a hledají, jak by tam ten chemický proces, metabolický proces v těch tkáních, jak by to tedy jak si opravili, jo, jak by to zarazili, když je to nějaký patologický, jak by to teda vylepšili a tak dále. Pak se potlačují vlastně tyhle ty patologické, tedy nezdraví jevy se potlačují, ale sám život, jo. O tom nemůžou pojmy nikdy opravdu věrně něco vyslovit, jo. Proto se nesmíte divit, že veškerá snaha pochopit analyticky přírodu, těla organismu, ekologickou situaci, že ono, jak se říká, krajinou rovnováhu, a nebo i ty sociální a duševní pochody, jo, to znamená jevy ve společnosti a prožitky jednotlivců v jeho duši. Nikdy nemůžeme ve slovech zcela vysvětlit a proto je nemůžeme nikdy pochopit a proto veškerý zásahy do nich víceméně rozšiřují problémy. Místo toho, aby jsme tady se dívali na malé děti, jo. A na zvířátka, na rostliny, na oblohu, na slunce, na... jak tedy se v nich rozvíjí ten pochod života, jo, anebo biosféry, nebo planety, jo, nebo sluneční soustavy, nebo kosmu, bez toho, aby jsme do toho vrtali, prostě lidé. A potom to oslavovat v tanci, v hudbě, v uměleckém tvůrčím díle, jo. A kroužit kolem té záhady, jo. S takovou vděčností, že jsme u toho, že se na to můžeme podílet, na tom tkaní velkého koberce života. Bez nároku na to, aby jsme si tam něco urvali a dali si to do vitríny, do herbáře, jo? Do sklenice, jo? V laboratoři. Nebo do banky, jako tedy, jako poklad máš.
A potom se nám ve vzácných okamžicích odhalí, poodhalí jakoby to skutečné, ta skutečná energie života. Tomu, čemu se říkalo tajemství vždycky. Smyslem tajemství samozřejmě je právě nebýt odhaleno. Protože odhalit tajemství je pochopit ho, že jo, otevřít, jo, rozložit si tam ty věci, truhlu tajemnou vykopat, jo, a otevřít ji, vypáčit a sepsat si ty dukáty, nebo co tam bylo nalezeno okamžitě. Je to jako metafora toho hledání tajemství života. Jo. Okamžitě to zničíme v podstatě, jo? Tím jak vypáčíme tu truhlu, nebo jako obraz, protože jak vypáčíme tajemství života, tak už jsme život zabili. Jo? Musíme chodit kolem v úžasu. Jo? To je to správně pochopený, dejme tomu, kouzlo, nebo duchovno, nebo spiritual, nebo dokonce i náboženství, dalo by se říct, že v úžasu chodí kolem, jo. A účastní se toho prožitku v tanci, v básni, v uměleckém díle, a nebo prostě jednoduše ve vděčném, úžasném, úžaslém mlčení a pracování na záhonech, v dílnách a při pohledu samozřejmě do očí milované. Nebo když spolu ležej, jako já jsem to často prožil, rytíř a víla, někde na břehu moře, v lese, ham hara ham hara la la la, na břehu jezer potůčku u ohníčku, a cítěj tu přítomnost života silnou, která samozřejmě u milenců je vždycky tam, protože láska, jako opravdová láska, je přibližování se a vycitování skutečnosti, jo. Skutečné záhady a skutečné fascinace, skutečné životní síly v partnerovi a v partnerce, jo. A když je to rytíř, jo, který prožil velká dobrodružství a tajemství a stál pod hvězdnou oblohou a na ohnivých věžích se Zaratustrou. Na přesných Atlantidy se stupoval do tajemnej hlubin moří, do hvězd letěl, lalalala, z bohyní slunce a měsíce tančil. No tak víla, jo, která ho miluje, jo, holka, jo, zvědavá. Silná, zdravá, tohle všechno tam tuší, jo. Pagoda muha. A může jí to přitahovat i děsit. Ty, ty.
a rytíře zase v ní přitahuje ta dětská králičí kočičí ohebnost. Tada, pe, ne, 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 jak krmí veverky, jak si mě vlasy v řece, jak je čistě jako bílá. Že tohleto v lásce opravdu je to tajemství, které se nesmí rozvrtat, jo, nebo v úžasu stát před tím. Proto to básníci objevujou, že jo. Veškerý básně, jo. Co chtěl tím básník říci. Opa. Když najdeme a budeme o tom povídat analyticky, rozumně, co básník chtěl říct, tak zabijem ty jeho inspirace. Že? O živé, nebo jak to kongeniální, se říká vyjádření toho, co básník chtěl říct. Jo. Je změnit to na to umělecké vyjádření toho, co prožíval básník. Jakoby takovým nějakým analogickým způsobem tu báseň přednést a přidat tam to svoje. Ale to musí být ve vášnivém vytržení, aby se nám zjevovaly obrazy před vnitřním zrakem, který budeme popisovat, a ne, aby jsme o tom přemýšleli. Je takový učitel, který vede žáky poznání toho, co básník říci, s ním musí chodit do těch krajin, kde básník tam bloumal na Děvín s Máchou jít, jo, pangaria, lala, a s milencema tam vystupovat a sám být zamilovaný a tam preludovat. A první máj a mahangara byl. Ja, a jíla moje v útolí někde tam bloudí pod mlhou. Tak do... Takže se vracíme zpátky k tomu obrazu, jak jedu na tu Atlantidu s vílou ve slunečním voze. To jsme měli obytný auto, já jsem říkal sluneční vůz, Sunmobil. Tam leží holka na pokraji, tajemství. Krásná, plná života, něžná. V ní síly země, slunce, měsíce se propojují. Ale ještě neumí tančit, zpívat, hrát, o tom nejdeš jenom kouká a ptá se. O čem to je? A jelikož byla chycená do modelu světa, který je gnostický, jo. To znamená, vycházela z Vedanty, jo. Tak ve všem hledala nějakou kauzalitu, nějakou logickou propojenost, nějakou karmickou sílu, jo.
nějaký velký tajemný síly, který jako ji postrkujou. A tím prakticky ztratila tu dětskou spontánní schopnost. A když se jí to někdy zmocnilo, jo, když se to podařilo té krajině a básníkovi v ní vyvolat, jo, tak rozkvétla do takové krásy a síly a radosti a božskosti v tom přítomném okamžiku, jo, a byla krásná, to její tělo prostě nabíralo do sebe to, co ztratilo tenkrát v dětství, když byla zraněná. Jo. Zase dělala gymnastiku, zase skákala, tančila, zase měla takový ty krásný, hluboký rozhodnutí, že chci žít. Protože básník jako Bart, jo, filozof, jo, mudrc, válečník, cestovatel, zasvěcenec kosmogonického erota a eleusinských mystérií. Jo. Ještě romantik zkušeného dobrodružství, jako zakoušeného často. Může milovat jenom bílu, která je sama plná té energie. Nechce být jejím vládcem, jejím vedoucím ani terapeutem. Nějakou chvíli je to OK, že jí pomáhá, jo? Že jí zachraňuje, ale pak to brání mu to v vlastním rozletu, když sama nedokáže se rozběhnout a rozletět a být zase čistá, plná života jako děcko. Protože jedině, když budeme jako děti, v tom má Bible pravdu, jo, svou pravdu, vstoupíme do království Božího. Jo. Ale musíme to rozumět tomu tak, jedině, když budeme očištěni od toho egoistického analytického rozumaření a vysvětlování všeho v pojmech a ovládání všeho tedy za účelem zisku, jo, a prosazení se. Jedině pak můžeme žít v přítomném okamžiku, jo, a radovat se z něj. A to je to symbolicky řečeno království Boží. Jo. A to Ježíš, pokud tedy žil, opravdu tedy jaksi mohl těm svým učedníkům naznačovat tím, že když jim říkal, pokud se to nějak zachovalo i přes ty všechny pokusy o přepisování a vysvětlování, že ty církevní otcové nedělali nic jiného, že jo, než to nějak chtěli vysvětlit tak, aby jim to pasovalo do jejich modelu světa. Musím dát pauzu.